to finále B uvidíme. Na dráze 1 Poplavé, Stanislav Dračka, Slavia Praha. Na dráze 2 Štěpán Remeš, Delfínáchod. Na dráze 3 Matěj Kozubek, Bohemians Praha. Na dráze 4 Jakub Sauber, Jihlavský plavecký Kopacis. Na dráze 5 Josef Svoboda, KLS Teplice. Na dráze 6 Jakub Dietrich, plavecký klub Litvínov. Na dráze 7 David Keňa, Zlínský plavecký klub. A na dráze 8 Jakub Burian, plavecký klub Čáslav. V tomto finále B se plave pouze o bramborovou medaili, protože tři starší dorostenci jsou účastníci finále Open. Po první 50. čele závodník Jihlavského plaveckého klubu Axis na dráze číslo 4, a to Jakub Sauber. V polovině závodu obracel jako první Jakub Sauber, Jihlavský plavecký klub, mezičase 59-71. Jako druhý Josef Svoboda, KLS Teplice. Jako třetí obracel Matěj Kozubek, Bohemians Praha. Jakub Sauber z Jihlavského plaveckého klubu Axis si v tomto finále B plave pro vítězství na dráze číslo 4 a dosáhl času 2:09:11. Jako druhý doplaval Matěj Kozubek, Bohemians Praha, v čase 2:13:50 a jako třetí Štěpán Remeš, Delfínáchod, v čase 2:16:18. A nás čeká vrchol této disciplíny 200 metrů motýlek, a to finále Open. A ve finále Open uvidíme na dráze 1 Poplavé Jiří Žák, Chemička Ústí. Na dráze 2 Poplavé mladší dorostenec Marek Osina, Kometa Brno. Na dráze 3 Poplavé Tomáš Havránek, Bohemians Praha. Na dráze 4 dopoledne nejrychlejší Jakub Nezdoba, Univerzita Olomouc. Na dráze 5 Petr Novák, Bohemians Praha. Na dráze 6 domácí závodník Jan Šefl, Slavia Plzeň. Na dráze 7 Martin Zikmund, KSP Kladno. A
na dráze 8 další domácí závodník Roman Bischoff, Slavia Plzeň.